Vítejte na kanále hrypc.cz u hry Stark Call of Pripyat. Slyšíte mě? Xerne se přezdívkama, tak vás tady všichni jednou opět vítám na u tohoto let's play. Jinak minule jsme skončili zde, kousek od Bůh ví od čeho, kousek od Kunopu, kousek od Anomálé jizvy a starý člun. Tam myslím, že máme cesta na plošinu zjistit od Noema, jak se dostat. Říká se, že Stalker zvaný Noé zná cestu na plošinu. Musí si do něj zjistit, jak se tam dostaneme. Tak tento úkol bychom v tomto let's play mohli, nebo já v tom to zvládnu, pokusím se ho zvládnout, tento úkol. Ale nejdřív se trošku podíváme po světě, co nás čeká a nemine tady. Stalker emise. A máme emise. To je velice nebezpečné, musím se ukrýt před emisí, jinak mi zabije. Nemám léky proti emisi, tak proto se snažím někam ukrýt, nejblíž mi to mapa vede kam. Starý člun. To jsou stalkři, myslím. Tak než půjdu do starého člunu, tak se ještě zbavím. Beru vše. Seberem všechno, co se dá prodat, sklapku. A běžím okamžitě se schovat. Měl bych brzy umřel. Au, ještě po nás střílí. Počkejte, v krytu, počkám. Zavedlo to nás tady k našemu příteli. Téčko, nemůžem čekat. Jenom vlastně v místnosti, kde je postel, speciálně vyhrazených, tam můžem čekat. Ukryjte se. A to je tady. Tady doufám, ano. Ano. Tak kouknu se, co mám vlastně za výbavu od Stalkerů. No já si vezmu radši tuhle brokovnici, loveckou brokovnici spíše. Tohle můžu zahodit, tuhle sklapku nebo tento samopal. Granát jsme získali. Počkám, že se to automaticky srovná. Tato zbraň se bude určitě prodat. Tadle nevím, jestli bude se prodat. Ukryj se, počkej v úkrytu. Doufám, že to za chvilku přijde, ta Emilise, koukněte se. Vypadá opravdu perfektně. Wow. Tady to se, vlastně, tady se třese úplně celé okolí, díky emisi. Jak být už venku, tak jsme mrtví. Dávno. Díky radiaci a dalším vlivům. Ono nám stačilo, aby jsme šli také nahoru. A už nám trošku ubylo zdraví. A kouknu se do inventáře, najím se. Proti Herkules, složka na vysoce and složka na steroidu. Dnes, jo, to je dobré, nese na 300 sekund máme plus 20 gramů na 220 kilo navíc můžeme nést. Máme tady nějaké protiradiační léky, ty se vždycky hodí. Lékárničku a obvazy, ty se vždycky hodí. Ano. A jak to vypadá, tak emise skončila. Tak já jdu za tímto pánem se s ním pohovořit. Stalker, prostě Stalker mu odpovíme. Což je jako doma. Vrtulníky. Jednoho muži na plošině, se na něj nevystoupíš. Tak půjdem. Tak on nás tenhle pán Noé zavede, nebo tenhle Stalker bláznivý Noé nás zavede. Do toho. Na vrtulníky. Jinak já mám ruský dubbing, jsem si tam nechal, ne anglický, když je to z Ruska nebo z Ukrajiny hra, tak proč toho nevyužít. Velice zajímavé. Já budu muset asi využít detektor anomálí. On teď si myslím, co dělá? Kam skočil? Toho teleportovalo? Nikam ho to teleportovalo, nějaká anomálie, tak musíme za ním.
skrz anomálii. To je pěkně. Já tak jen budu házet. Abych se nespálil náhodou. Krucinál. Dobře. Tak takhle, juchu! A uskočili jsme někde úplně jinde, jsem tady, to je skvělé. Kuč, a kam dál teď? Tak a anomálie tady určitě dole. Kam se dostat to? A tady máme něco. Baterku? Asi nemáme, to já nevím, asi ne. Pěkný. Jsem zvědavý, co mi tady čeká tady. Za bestie, tak jdu opatrně. Ty kráso, bestie to vydrží hodně. Tady máš granát! Do huby! Já radši si popoběhnu na světlo. Ať to vidím, s čím boju. Dobře, přebiju si v klidu. U sebe nic nemá. Tom vydrží dvě rány brokovnicí zblízka, do toho si děláš ze mě legraci. A nějakým sluníčko vadí. Dobře. Ty brokovnice na tyhle potvory je opravdu účinná na blízkost, ale... Dobře. Zjištění, nechci si jim na sluníčko. To je dobré zjištění, to si musím zapamatovat. Ano, tady je další. Tak na blízkost bych mohl využít. No někam to zmizelo. To se mi vůbec nelíbí, kam to zmizelo. Pojď ven, pojď, ať tě vidím. Radši si přebiju. Ano už. Radši utíkat, hop. Krucinál, krvácím. To je hnus. Honem, brokovnici, já chci brokovnici, jednička, jednička. Ne, to je nůž. Dobře. Musím se zabandášovat a F2 OK. Přebiju si, už moc brokovnice nemám náboju do této lovecké brokovnice. Tady já vidím nějaké mrtvoly, prohledat, praporčík. Ale jo, mají u sebe docela dost zbraní. Jsem zvědavý, jestli tyhle věci u nich budu moc prodat. Ještě 10 kg budu moc nést, to je v pohodě, hlavně mají náboje. Obvazy, lékárničku, to se vždycky hodí. Doufám, že už na nějaké hnusné potvory nenarazím. Je mrtvý snork, nebo jak se mi říká. Tady je taky voják. Protiradiační léky, ty si vždycky hodí, ale tato zbraň už je moc upotřebovaná. AKM 72/2. No, vypadá to, že už to je si všechno. Můžeme prozkoumat asi vrtulník, jak to vypadá. Já se kouknu, jestli náhodou ve okolí nebo nějaká, nevím, stanoviště vojenské, nebo... Vypadá, že ty vojáci nezemřeli hned, ale že asi zabili ty potvory, ty snorci. Ale nic, tak jdem prozkoumat vrtulník. Tak co se děje? Dane z bortového aga. Uskat atri odkazali oba dvigatele. Tak. Ano, já si napiju zatím čaje. Karta i na ní odmětky předpoložitelných toček evakuace. Ale. B2, B28. Asi vám to stát, nic neříká ruština. A ho snad ani přeskočit, tak nic jo dá. Jenom přeskočili, já myslím, že jsme splnili úkol.
Evakuační pozice. Dokončil si misi, proskoumej havárii, skvělé. Pardon, jsem ještě nemocnej. Máme docela dost nábojů, za to jsem rád. Dobře, první pes mrtvý. Ještě dva, když se skočím. Tady nemá opravdu smysl střílet podávka v této hře. Vyplácáte si drahocenou munici. To je pěkně po jednom náboji. Kurcinál. No vidíš, ono to šlo. Přede mnou je někdo, ještě jeden pes, toho taky zastřelím. Aby náhodou nechtěl mi do zad běhnout. Ale musím skonstatovat, že tato brokovnice lovecká je velice účinná na blízkost, velice. No jo, ale upřímně nechcete, aby se vám dostali to pakáž tato mutantská k tělu blíže, než je zdravý, škodlivý. To je nějaký nápis, autobus. Počkáme tady na autobus. Ale něco mi říká, že asi nepřejede. Kouknu se na mapu. Máme anomálie, cirkus, dílny, rozvaliny. Tak já se kouknu na ty anomálie, co tady je. Wow. Už vidím tam ty. Ano, už vidím. Oheň. Nikde je okolo artefakt, už ho mám jeden. Opatrně. Já použiju chleba. A saláma chleba. Co mi říká, že už tady asi žádný artefakt není, tady doufám, hop. Ježkoj oči. Uf, málem jsem umřel teď, málem mi to spálilo úplně. Uf, radši dál. Naše síla lékárnička je velice účinná. Už mám jenom jediný náboj do brokovnice, to taky špatné. 4 granáty, ty si můžu prodat pěkně. Myslím, že přede mnou, já se kouknu, kolik mám, 2600, to jsou stalkři. Mužik, ty oružie ta spriač. Pardon. Ano, stalkr. Kam se chystáš? Dokážeš vzat ohně na výsledce a zvolit. Ano, má cirkus, můžeš mi nějak za hodinu dostat. Kam bychom mohli dát sat? Skadovsk za 500, to je strašně. Ale můžeme s ním dát v obchod určitě, jestli bude chtít. Kolik má? 800, tak bychom mohli prodat tady zbraně. To jo. Aha, on tolik vlastně ani u sebe nemá, tak nic, tak to mě jak nezajímá, tak ať jde pán. Zatím. Slušej, jestli nemůžeš to, sprašuj u hlavného. Ale oba dva mají, jak se koukám na to, no, privět. Brokovnici, tak asi. Ježkovi oči! Naštěstí se... Naštěstí mají brokovnici, tak mě neohrozí. I když radši si dám lékárničku. Ještě jeden z nich je tady, ten ho nevidím. Ten je v křoví! Krucinál. Ano, leží. Neboj. Nechtěl jsem plýtvat munici zbytečně, prohledat tělo, energický nápoj. A lékárnička dvě dokonce.
Kouknu se, jestli má... jeho... Jo, myslím, jeho brokovnice je méně potřebovaná než má. Ale neměl ten hajzlík u sebe náboje, to je zajímavé. Co tento? Au, ten je docela bohatý, dokonce i má uzdravování ráno, dobré. Granáty. Lékárničku, to se vždycky hodí. V těchto nebezpečných oblastích. A ještě tady jeden byl, Stalker mrtvý. A ten je tady. Tady. A mi se mi říká, že, má v že mají ty v hlavně. A ta ještě míň opotřebovaná, než má. Kouknu se. Která míň opotřebovaná. A vyhrává určitě tadle, tadle. A zahodit. Vypadá to tak, že nemám náboje zase. A pomalu plný inventář. To bych chtěl asi si někam prodat, tak já se vrátím na tu loď, kde jsem byl, když jsem odezdával nějaký ten artefakt, který jsem našel bůh ví jaký, v té lodi. Tak se tam podívám, hop. Já nevím, jak ani dlouho natáčím. Tyto pánové se jenom dva, tak proč ne? Velice rychlá poprava, to byla fakt poprava. Bandita, tak to mi svědomí nebude tížit. Dobře, hop. Ten je velice bohatý. Kurce, já jsem přetížen. To má, myslím, to je horší, to je víc opotřebovaná. A radiace, to je nebezpečné, já moc nemám proti radiačních věcí. I když tam bude asi možná nějaký artefakt, tak já si to radši uložím k sobě do uložit hru a Xardes uložit. Aha, tak tady se taky nedostanu, tady se dostanu. Ano, mám. A... hop. Už mám silnou radiaci, už se musím zbavit radiace, jinak bych umřel. A já to udělám vychytralé, to je radiace. A radši sem najím a použiju vodku. Dobře, zmizelo to. A vlastně co máme? Před psí plus radiace, no to si všechno prodáme, oheň a radiace, to všechno prodáme. Nebo já to určitě prodám, abych měl nějaké peníze na vylepšení svých zbraní a taky na nákup lepšího vybavení. Myslím, že přede mnou je ta loď. Nevím, jak se dává ta dalekohled. A jednou už. Ne, teď jsem zapnul lampu. Hej! Kéčkem se to zahazuje. L jako lampa. Haha, to mi mohlo napadnout. Vidím stalkery, na ně nebudu útočit, ty jsou hodně blízko té. Slušaj, vše vopросы k hlavnému. To je stalker tohle, obchod. Co máš u sebe? Nic moc. Počkat, kolik máš peněz? 1000, no to nemá cenu, ahoj. Vidíte, ty jsou docela vybavení, ty jsou jako jeho ochranka, Stalker, ten má docela dobrou zbraň, jak na to koukám. Privět, brat. Ale čím víc hezčí nebo speciálnější zbraň, tím je to horší z důvodu, jak bych to řekl, důvod je prostý, velice prostý, protože se velice špatně schánějí náboje do zbraní. Ano, Elko, vidíte? Jestli nužno što, sprašivaj u glavnova. Jo, budu ho pozdravovat. Určitě. Tady jsou stalkři, tak jsem si splet blbec loď. No, privět.
Tady taky nic není. Tady vypadá, že má nějaký stalkři jako ukryt v této, v tomto vraku lodi. Ha. Nic tady zajímavého není, ani obchodník, ani lékař. Prostě nikdo. Ale přede mnou, jak na to vidím, tak tam bude loď. Tak, hop, hop, hop. Trošku jsem si zranil, ne, nezranil, jenom zahřval, když skočil. Ano. Doufám, že mi nic teď nepřepadne. Asi... Radši si připravím zbraň, člověk nikdy neví. A přestanu běhat, kdybych potřeboval... Vlastně, když běhám, tak se mi tam vlastně pod ikonkou zdraví se mi vyčerpává stamina, ne, ale prostě výdrž. A kdybych potřeboval člověk náhodou utíkat z boje nebo se přemístit, tak už člověk nemá staminu, to je pak hodně blbé. Jo. Tady člověk musí vlastně, aby šel dovnitř, tak to víte už. Musím odejít takhle schovat zbraň. Dobro. Dobro. Ale mleč. A já se sultánem nechci bavit ti. Pojď sem. Obchod. Wow. Ten nemá extra dobré zbraně. To chce všechno prodat, tak to prodáme. On má naštěstí nekonečno. Wow, dostávám 8000, to je perfektní. Detektor medvěd. Medvěd necháme, toho detektor medvěd. Ten vypadá o hodně lépe. Prodáme i zbraně takhle. I náboje, ty jsou nám k ničemu. Dostaneme 8000 a dáme prodat. Teď právě máme 11000, to je perfektní. Tak koupíme za 2000 a náboje. Co to je, kožený plášť, to je lepší, když mám tuhle oblek Úsvitu, o hodně lépe a... Vypadá to asi všechno. Tahle zbraň, nevím. Viper, tam se mi líbí, co ta brokovnice. A populárnice se tím díky své užené spolehlivosti, takže bych to prodal. Takhle a koupil bych takhle. Tak jo, pojď to, tak to udělám. Takhle a prodat. Tak máme jenom 4000 zase, no. Tak jsme si koupili lepší zbraň, teď se musím nechat opravit v oblek, nebo všechny věci, pojď sem. Opravit a modifikovat. Opravit. OK. Oprava. I 600, ty krásu, to je taky pěkně drahé. Tohle opravit. Spolehlivost. Hmotnost si vylepšíme a kapacitu. Dobře, teď má jenom 1000. Půjdu 1400, no. Ale co, to je velice lepší než drátem do voka, jak se řekne. Tady bych myslím, že měl mít někde soukromou tu bedničku. Ano, tady vlastně hodím ty zbraně. Co tam? Ranění, oblučil se. Jo, zdar. Jasně, tady to nemůžu prodat, myslím, že to byl upír. Jo, stejně jako stejně ty dokáže žádná jiná potřeba vysádka pojistila všechno kravy do poslední kavky, všechno ukáze na upír, co jiného toto myslet. Zatím obchod, co můžeš prodávat, ten prodává asi než je lékař, tak jenom lékařské potřeby. Tak jo, díky. Nech se zatím. Da, prošej. Dadá. No vypadá to perfektně, máme novou brokovnici. Byla tady armáda, která oko bublinu v ločku. Vrátím se později, ani jedno se neměl. Zatím. Co tady? Stalker. Jo, aha, tomuhle pánovi máme přinést ten kontejner. Tak já se kouknu na mapu. Tady máme nějakou skrýš a... Tady je co? Tady je další vrtulník. A... Čerpací stanice, tak tam se vypravíme. Aha, ale on už je bude za chvilku 5 hodin. To bych a za tmy se mi opravdu v této hře nedoporučuju cestovat za tmy. Jo. Máme klasickou brokovnici policejní, to jste viděli ve všech amerických filmech. Dobro. Jo, tak já se tady s vámi rozloučím. Udělali jsme jeden úkol a příště se podíváme na tu policejní stanici, ale budu se asi muset nejdřív vychrápat někde.
abych přečkal noc. No tak jo, jestli se vám to líbilo, doufám, že jo, tak nám dejte odběr tomuto kanálu, dejte mi palec nahoru, tak asi to je všechno, tak nikdy na video naslyšeno, to ještě před vámi uložím a to asi všechno. Doufám, že se vám to líbilo, tak jo, tak nikdy na viděnou. Tady Xardes, ahoj.